A tady máme Jerhoty, happy punk z jednoho pražského gimplu. Věkový průměr stejný, tedy 19. Je mi 25 let, jsem už stará báka, jenže pořád usíná vedle Mončičáka. Moje holka Andula nedokáže pochopit, že místo ní v posteli chci tu opici být. Nám docela porota pomohla, to určitě byli takový lidi, kteří měli smysl pro humor a tam hráli kapely samý anglické, nějaký metal nebo něco. Sami my jsme byli úplně jiný. Styly a my jsme byli vedle nich jako úplně jako něco jiného. Mončičák, tenhle malej plišák, Mončičák, mýho života zabijá. Tak ono to samozřejmě začalo tím, že jsme se dali dohromady ve třídě, ale jakmile prostě jsme se dali dohromady jako na tu soutěž, což bylo před rokem, tak jsme si jako říkali, že by bylo fajn to vyhrát a jo, to nás docela jako... Nám hrozně pomohlo. A ta soutěž nás jako hodně motivovala a byl tak jako cíl, kterýmu jsme směřovali a kam jsme se upínali. Naše hodnocení. O Jerhotech ještě uslyšíme i bez soutěží, i když jim v začátcích jedna pomohla a možná spíš oni jí. Poslouchejte, jaké mají Jerhoti umělecké vzory. Umíte si některý z nich představit v soutěži? Hudebně třeba Frank Zappa, nebo potom literárně se mi hrozně líbí fantazie Borise Viana, nebo pak třeba Marc Chagall. Poslední dobou padá na mě zloba, nepatý šlopem zrychlená doba, ve snadě pošílená zrychlená doba, nevím, jak to všechno zvládnu. Poslední dobou padá na mě zloba, nepatý šlopem zrychlená doba, ve snadě pošílená zrychlená doba, nevím, jak to všechno zvládnu. Máme teďka takový těžký rok s maturitou a spojuje nás vlastně to, že děláme teďka soundtrack k filmu. A Bůh ví, co bude dál. Možná bys měl říct, jak se ten film jmenuje. Prostě jsme natočili v podstatě ve stejném studentském kroužku film historický v létě. A teďka teda ještě k tomu děláme hudbu, aby to stálo za to a hlavně, aby to mělo jakoby náš rukopis studentský. Se tam nepřejímali žádný skladby cizí, tak... Takže ještě nakonec. Mají podle vás soutěže smysl? Jo, určitě. To prostě je super být lepší než někdo jiný. To by si řekl pěkně.